Nazdar lidi, vítám vás u pokračování naší série z hry Hearts of Iron 4, kde aktuálně hrajeme za Itálii a snažíme se dohodit do vedení našeho státu papeže. Na začátku téhle epizody bych chtěl poděkovat za ohlasy u streamu, který byl vlastně tento týden, v pátek. Měl jsem byl narozeninový stream. Děkuji všem klukům, kteří se stavili, třeba jenom pozdravit. Děkuji moc, kluci, moc se toho vážím. Pokud nevíte, streamu každý druhý den na Twitchi, odkaz máte určitě v popisku videa. Pokud vás zajímá Hearts of Iron nebo více her z Paradoxu, tak určitě dejte odběr, případně like a asi nejdůležitější věc, napište mi případně nějaký komentář. Pozitivní i negativní, konstruktivní kritika se samozřejmě bude řešit, třeba v příští epizodě, pokud se vám něco nebude zdát a tak dále, tak určitě se nebojte a napište. Tak, guys, pokračujeme, protože dnes jsme to vlastně neskončili, to znamená, že teda jedeme tady cestu na Monarchu. Ale trošičku, co jsem dělal off-stream, jenom jsem si tady uvařil ranní kávičku a díval jsem se, na co jsem si třeba, čeho jsem si třeba nevšiml během toho, jak natáčím, že přece jenom hrát, komentovat to a výjimečně být třeba i nějak vtipný, tak to jsou docela rozdílné věci. To znamená, že navrhl jsem si nové letadla, jo, je to klasika, Closer support, to znamená dvě bomby, jedny motory, a tohle jsou dvoje kulomety a jedny dvojkové motory, tak to je, že. Takže to bychom teda měli, protože tady nekupu palivo, mám nějak moc, jo, mám hodně paliva, Američani, nechci palivo. Tak, jak můžete vidět, tak my samozřejmě potřebujeme dosadit teda pana papéža na náš trůn. Ale možná ještě předtím, než to teda uděláme, tak bych se rád zmocnil Itošky. Ale bych se totiž jako zmocnil Itošky. Ale já přemýšlím, jestli by mi Adolf přišel případně pomoci. Začnu justifikovat, jak dlouho to bude trvat. 180 skurvených dní. Jenže já si myslím, že už v té době budeme ve válce, nebo respektive, že Adolf tady půjde na Polsko, když je to nacistické Polsko, fakt se může stát úplně cokoliv. Pokud teda nevíte, ještě jsem zapomněl zmínit na začátku, že hrajeme teda custom obtížnost, to znamená, že všechny státy jsou nastavené na random, proto ten svět tak vypadá, jak vypadá. Můžeme se teda na to podívat, určitě se na to podíváme, takže občanská válka v Sovětském svazu, jasně, to je prostě classic shit. Kdo pak to tady vede? Zinjujev, ano, pan Zinjujev. Tak potom máme tady občanskou válku teda v Norsku. Kde to jsou komunisté proti demokratům, takže demokraté to asi projedou, no uvidíme. Tak španělská občanská válka, ale tady to vyhraje klasické Španělsko, no nazdár. Dobrý den, jo, vám Němci ani mi neposlali dobrovolníky, jo, tak to je, dobře. Tak, pak se teda řežou v Číně. Ajaj. A Peru, ekvádorská válka. Tak, Peru teda poplo a jede teda vpřed. Jsou to fašisté, takže to určitě velmi rádi vidíme. Aspoň zatím. Tak já nevím, mám justifikovat nebo nemám. Safra Porte. Nevím. Možná se vyloženě dneska podíváme. Uvidíme, jestli ti pana trůpři, jak na tom budou, ne, nevím, justifikovat, malo vojáků se snad dostanou, oni jsou v Allies už, že? Oni jsou v Allies. To by se vyprdl na Francii a actually se pokusil tady... Ne, dobře, necháme to tak, nevím to zase úplně speedrunovat, jako tohle není jako... Samozřejmě nějaký challenge mod nebo něco, je to o tom si tu hru užít, tak mám volného agenta. Fajně, takže budeš to třeba ty chlapče a ty půjdeš sem. Tak, ale začneme pracovat i na dalším agentovi, ano. Takže si dáme si sebevražené piluly. Piluly na odžití, takzvaně, tak dáme nějaké tady továrny a... No, tak já nevím, no, tak asi potřebuji na kladěky hlavně zatím. Tak, děláme teda paragány. The Manpower není nic úplně spektakulárního. Není tady nějaká možnost, že by mi Rumuni třeba dali... Jo, oni mi můžou dát jenom své jednotky, které žádné nemají. Ale můžou mi dát Garrison Support, to přesně chci. No, 200 tisíc, super. Super, Manpower nám roste. Krásná práce, guys.
Tak 150 politické síly, to samozřejmě můžeme někam investovat. A máme tady pana Viktora Emanuela třetího. Dobrý den, já vás zdravím. Pane, máte krásný knír. Taky bych chtěl takový knír, doufám, že jednou jsem poštěstí a ukořistím takovýhle knír taktéže. Tak, co tady máme, co tady máme? Jo, určitě budeme chtít toto, no. Budeme chtít francouzské teritoria. Samozřejmě, samozřejmě. Ne. Tohle nechci. Power to King, no to chci. Power to King, to chci. Počkej, co jsem vlastně dostal tady tím? Dostal jsem toho politik advisora teda? Nebo kecám? Je, už ho tady mám. Aha, dobře, dobře. Počkej. Jo, mi to dalo teďka někoho na 15 politické síly, dobře. Tak jo, teda potřebujeme 50% demokratů, no lion. Takže zabanujeme demokracii. A to nám dalo 53%, let's go, power to king. Pane králi. OK. Dobře. Tak, máme tady dvě jednotky, super. Tak, přišli jsme teda o generála, to nevidím, máme sami jedničkové. Holy moly. Hillfighter, Militia Defense. Ty kráso. No vezme si někoho, kdo tady nemá traity. Nebo Mountaineera si vezmem. A pojďte, pane. Všechny staty minus jedna, ale když nemá žádné staty, tak asi dobrý. Tak dáme tady toho typka, má sice militia officer, no jako... Dámo, ty budeš ještě pomoct sbírat XP, ale dám tě tam, dědo, pojď. Děda na scénu. Tak, fajn. Power to King, let's go. Tak, začneme pracovat, jako mám už relativně všeho dost, asi na těch anti-airech bychom mohli teoreticky začít pracovat. Kolik bych, ježišmarja, ty naše divize, to je děs. Kolik bych na to potřeboval? 1000. Těhnu to do války, radši ne. Raději ne, tak guys, ale vycvičte. Nás sice není mnoho, ale o to lépe musíme být připraveni na tu válku. Musíme být lépe vycvičeni na to. Tak, se vražené piluly. To určitě tady určitě chceme a dáme pasivní obranu, ano, to určitě chceme, tak to je, že dáme power to king, no tak pojďme. Production efficiency cap plus 5%, to aktuálně využijem tady a to je všecko. Dobrá, koukám, že neprodukujeme vlaky, to by se nám mohlo potom časem vymstit, takže jednu továrnu to takhle dám. Možná na těch antiérech trošičku víc ještě začneme pracovat. Tak, volné továrničky určitě, děkuju moc krát. Tak, tohle bychom mohli zainvestovat takto tak. Power to King, let's go. Tak, ale my samozřejmě chceme. Seek papal support, yes. Chceme podporu od samotného papeže. Přesně tak, to my chceme, to my potřebujeme. Potřebujeme mít prostě tu svěckou, musíme mít pomazaní. A to je ten dávat taky 15 politické síly. 15 politické síly. Šupotám. Tak, logistic company, ano, tady jsem využil tady ten bonusek, co máme. Jsme dostali z nějakého výzkumu. Tak, co si dáme teďka, do čeho bychom mohli investovat? Dobré, bylo to asi support company. Ne, bylo to nové zbraně. Jo, těch starých máme na skladě dost. Proč to nevyužít? Tak, jasně, jednu továrnu určitě bereme. Námořnictvo někde nabereme, toho bych se nebal. Tak, šup, tohle. To je sakra, ne? Infantry expert, jo. Já můžu mít oba? Ne, že? No jasně, že nemůžu mít oba. Počkej, můžu mít oba, jo? No tak to mi neříkej ani. To mi neříkej ani ze srandy, že můžu mít dva takovéhle bombardíry na jedno.
Vezanové dělíčka, 72 dní, je to trošku, budu zadávám trošičku, a medium tanky, let's go. Takže bychom si navrhli tančíky. To teoreticky bychom mohli, že? Dáme jim rádio, dáme jim malý kanon. A dáme mokré uložení munici. A dáme tady tu převodovku. Tak. Projektor 37, no dobře, no. Tak jo, tak se tomu nenechat. Ukaž, jak vypadáš, tančíku. Vrum vrum, dobrý. Tak pojď. A kde tě máme, ať tady úplně dole tě máme. Tak jo. Pomaličku, poleočku, takhle to začnu tady stavovat odsaď, tak ještě trošičku. Začnu podíklad ty tančíky. Já bary. Tak to je budoucnost, takže půjdem tohle, to je taky budoucnost. Já jen trošičku. Tak Rumuní, vy mi postavte divize nějaké, ale já je výjimečně využiju. A budu mi hlídat teda přístavby. Tak ano, hlavně tady, jo. Tady v tom vnitrozemí actually ani nikdo nemusí být. Hlavně takhle, no, přesně tak. Ale počkej, my jsme teoreticky mohli pořád tady, že? To se pokusíme to ubránit na našou zemi, samozřejmě v tu chvíli, jak dobijeme Brity a Allies, tak v tom nebyl žádný problém. Norsko vyhlásilo válku v Finsku. Kámo, ty jsi nevyřešil ještě jednu válku a hned se jako jdeš do další, jo? Okej, kdo jsem, abych tě soudil. Tak, super. A my potřebujeme teď disbandnout bílé trička, teda potřebujeme, ano. Ano, disbandnout černé trička. Černé trička, fuj, pryč, čc. Nechceme. Tak, žádní náckové u nás už nebudou. Sice jsme s Adolfem tady ve frakci, jo. Rok 39 Adolfe, jdeš už do těch Poláků, já už jsem nadržené. Když vlastně ne, ještě zatím nemáme Paragány, už je máme. Já vás zdravím, guys. Paragán, si moji milovaní. Kdo to má největší útok, ty jo? Tak jo, hele chlapče, vy dostanete úplně absolutně triviální. Jo, počkejte, já tady nemám depojenou tato dílka. Tak, fajn. A počkáme, až se deploynou. Ne, určitě nebudem investovat do Turecka, nemá to smysl, vůbec nikam to nevede. Tak, anti-air, prosím. Můžeme jich teda 1000, minimálně 1000. Já jsem dělal ty paragány vlastně, ano. Takže tady máme deploynuté tyhle tady dílka a to jste teda vy, že? Jistě. Dobře teda, takže zkusíte to odsaď na Paris Saint-Germain. Ne. Tak, další. Šup. Jasný. Ty půjdeš sem. To je taková ofenziva na tu Francii. Bobánci. To ani nezaslouží. Když si to zasloužili takovou bídu, co dostanou. Já myslím, že to slabý národ. Je to národ hoven. Ne, samozřejmě ne. Napoleon a spol. Hashtag boss. Big dick. Ale ty časy už jsou dávno pryč. Tak, nějaké větší místo, které bychom lil. Tam budou ještě jednotky do Bordeaux. Do Bordeaux by se mohli takto hopsnout. Jo, to myslím, že bychom mohli. Tak, hoši, ale já vám samozřejmě i navrhnu tady nějakou ofenzivní linii, která povede zhruba tímto směrem. A žlutou armádu tam nechám tam jako rezervu, kdyby nám teda vyšlo to vylodění. Jo, přesně tak, vy teda hlídáte hranice, fajn. Hoši, ale já sám nastavil a hlídáte přístavy a tady nikdo není a ten... Okej. Dobře, tak tady se na to vyserte. Tak, dobře. Tady počkej, máme teda politickou sílu, teda trošičku, takže začneme tady dělat, expandovat... Letarian Treaty. No dobře, budeme prostě věřit více v Boha, jo? To určitě chceme.
Tak rozpustíme ty černé trička, černá je špatná. Jo, samozřejmě není barva kůže, to rozhodně ne. Barva triček černá je evidentně špatná, jo. Z nějakého pro mě neznámého důvodu prostě je to tak. Tak a my teď klávě potřebujeme co nejdřív teda 75 politické síly, to znamená, že já chviličku, počkáme těch 10 dní, než se tady namaxuje ten buffer. Počkáme 10 dní, potom dáme tady nějaké národní zaměření, protože v tu chvíli, jak vám neběží národní zaměření, tak dostáváte víc politické síly samozřejmě. A to všichni víte, jo. Já samozřejmě vás nechci poučovat, ale... Yes. Tak a potom teda 75 politické síly, dobrá. A jako trošku ztratíme stabilitu, no nevadí, ale ztratíme nad fašismus a my jsme 100% non-aligned, všichni věří v našeho krále, no tak to je super. Super, tak pojďme hop. Tak. Nové artilerie, to vidím taky velmi rád a možná se pomaličku podíváme na ten promysl, to je drobná budoucnost, to je něco takové nějaké úplně... Nic jako šíleného, ale teoreticky jsou něco prodat, že ano. To je všechno zalou. Tohle je za normální cenu. Ale uděláme možná trošičku úklad. Trošku uklidíme možná v tom skladě, aspoň co se týče... Tohle to bychom tam mohli prodat, dáme to za normální cenu a všecko. Uvidíme, třeba se někdo chytí. Třeba bych chtěl někdo koupit, jo, 12 000 tady surovinek, tak snad se někdo ozve. Tak, co si dáme teďka, jo, promysl mi vlastně jenom tady promysl, ano, samozřejmě, zaposlám si den a noc, to je to nejhorší, co je v Heartfiron, samozřejmě. Ano. Neznám člověka, který by hrál tady s tím zapnutým. Střídáním dne a noci, když tam jdete vědět, jestli to používáte nebo ne. Ale myslím, že znám odpověď. Tak, Sudety, jasně. Někdo justifikuje proti nám, jo? Etiopie. A Adolfe, ty jsi stál všechny notky odsaď? Kde mi zmizly ty divize? Tady ty ochranné. Já jsem si to zase nepřečet, že? Do prdele. A jsou v hajzlu. Tak počkej, nějaké si musíme udělat. Tady milice. Tady tyhle. Aspoň můžeme potom rychle svičnout samozřejmě na klasické divize, že ano? Etiopie justifikuje proti nám. Takže dostaneme Agentuse, Dementuse. To samozřejmě velmi vítám. A jdeme pokračovat Strange the Papacy. Oh yeah, buddy. Yeah, buddy. Tak a my samozřejmě to musíme co nejvíc tady tlačit směrem doleva, jo? Co nejvíc to půjde, tak to musíme prostě tlačit doleva. A až to tlačíme úplně doleva, tak papež se stane vůdcem naší. Sultanate of Austria deklaroval válku na Etiopii. Kámo, ty máš balls. Ty máš hashtag balls normálně, to jako, jako netvrdím, že ne, jo? Tak, dostáváme agenta teda, super. A pasivní obrana pokračuje, ano. Kdyby se nám podařilo tady ještě dosadit nějaké naše lidi. Samozřejmě by se nám teoreticky mohlo podařit už jenom tady za pomoci tady toho je kapitulovat. Prantíky. Ale víš co, kámo. 85 dní, no. Ne, já prostě počkám na to Adolfa, Tak nacionalistické Španělsko bylo anektováno, no dobrá, to vidím velmi rád. To nemám tady nějakého Francouze, mám tady Ira. Tak pojď, ty děvčico. Pojď do Bordeaux. A ta síť se jim teda nepropojí, já úplně přesně taky nevím, jak ty agenti taky fungují, ano, omlouvám se všem. Tak. Setting the curse. Chceme to? Co tam na tohle? Not online, jasně, a tři jednotky koní, no tak dobře. Pack of steel. Tak to máme hotovo, teda super. Tady máme válku s Řeckem, no. Válku s Řeckem, to bych taky chtěl, ale co dělá Řecko? Je tam, hrozí tam nějaký průser, budou asi komunisté.
Ale to nám nevadí, protože nic se nepřidá k Sovětům, takže to asi bude v pohodě. Dá fašismus, jo. Jo. Ne, tohle nechci. Já hlavně se nesmí stát, abych na něco klikl, co by pušlo. Ten... Dáme tohle. Ten balance of power samozřejmě na stranu krále. To nesmíme dopustit. Kozmer bude minus 5%, dvě civilky, ale... Německo vrátilo v válku. Litvě, jo, OK. Je tady nějaká šance, že bychom mohli na tom nějak participovat? Ale my máme tady dva tančíky, že? Tak můžeme tam poslat, tak for fun, třeba tam ani nestihnou dojet, že? Ale můžeme tam poslat minimálně. Tak jeďte chlapci, a máme nové zbraně! Oh yeah. Tak super. Soviet Union, jo? Hey, fuck you, bro. Fuck you. Já ti sice... Ne. Já se nenechám, Adolfe, zatáhnout do svých hoven. Promiň, chlapče, ale opravdu tohle nemůžeš čekat, že já tě budu podporovat v těch tvých hovnech. Ty prostě jsi nedostal nemel a děláš to zase úplně drama. Ty jsi jak malé děcko, fakt. Fakt, Adolfe, já už nevím, co s tebou, chlape. Ale vy dostáváte úplný gangbang. Jo, Poláci se přidali k nám, jo? Aha, OK, stop it, tak, 175 dní, dobře, let's go. Tak, rumunská divize, opět nás bude hlídat jedna, ale tak jo, kdo má největší defense tady, ty, dobře. Tak, a budete to tady samozřejmě hledat, aby nám sem nikdo nevletěl, ne, tady ne. Polské divize v Etiopii, jasně. Dave, jasně. Já, ale tak samozřejmě hrajeme to na tu radnou obtížnost, takže to dává absolutní smysl. Tak, support anti-air. Ano, máme na to, let's go. A přidáme možná jedny infantry ještě takhle prostě tu sem. Tak, všecko víceméně máme, zbraně. Ano, modernizujme. A tady to teda trošičku stáhnu na 5. Tohle dám na 5 taktéž. A více tančíků. Kupám tungsten, jo. Od Britu nebudu kupovat zrovna. To za nikdo není. To Švedové, to jsou takové kurvy. Jdou s každým. Tak jo. Pojďme se tady jenom aktuální, to je velmi dobré. A tady nás... Yes, ženisty, proč ne? 118 dní, to je myslím, že v pohodě. Co ty, nemůžeš mi dát nějaký manpower zas? Nedáš mi, jo? Ale dáš mi jednotky. Aha, máš dvě. Bílé Finsko se připojilo Axis, no tak to vidím taky velmi rád. A my teda vždyme do Sovětu, jo, guys? Jako fakt? Norsko se připojilo k Axis. Ty kokot. Ale já chci Francii, mě popravdě nic jenom nezajímá, jako... Nemůže bychom šli kapitulovat nejdřív Rusáky. Ty kokot, Adolfe, ty seš prostě píčus. Ale et... Ne, já jsem zase něco klikl do prdě, nevím na co. Tak, jasně, jo, už vím, na co jsem říkal, dobrý. Tak. Jakže nebo, že bys šli do Axis? Teď jsem si to napalovat tu vylodění, za to máme vyžastifikováno za dlouho, že ještě, co znamená, to ještě mega dlouho. Tak jo. Jsme na plánu, guys. Jdeme teda zautočit na Rusko, no. Možná teda na Paragány nebudu dělat vůbec nic. Tak jo. Přestaňte trénovat, guys. A jeďte na pozice. A je už je to tady.
Ty vole, teď zautočit na Lucembursko, ty vole. Aha, OK, OK, dobré, takže změna plánu opět. Vy půjdete teda... ano, připojím se do války, do všech válek se připojím. Mám teda i svoji loutku. Yes. Němče, ale já se chci přijet ještě do této války. Německo-sovětská. Já teda... Nechte mě. Počkej, a proč já nemůžu se připojit do tady této války? Haló? Rolfe? No evidentně... Evidentně to z nějakého skurveného zasraného důvodu nejde. Počkej, já hlavně musím tady čekovat tohle. Ta liturgická reforma, samozřejmě. To potřebujem. Nemůžete mi někdo říct, prostě já nemůžu přijet do těch války? Nevím, nevím, I don't know. Dobře, všichni sem. Povedeme útok tady. Ty vole, to bude sračka, guys. Ale já nejsem ve... Jo, už jsem i proti allies, OK, OK, už tomu začínám fakt rozumět, fakt, že jo. Yeah, sure. Tak. Tak, už jsem tady vyhodil Britové, samozřejmě. Postupuju u Tobruku. Já počkej, abych měl asi kurva hlavně hlídat své hranice, že? Dobře, fuck it, jebem na ně. Tak, vyjedete tam, guys, dobře. Tak, deponujeme si armádu jednu, další, bomb... Ale to jsou tady ti žebráci, co nám vlastně budou hlídat to, že? Budu mít na to, abych je flipl na to. Artilerie mi bude chybět, ale to zvládnu. Ale potřebuji vás jenom 19. Tak, a tady ty dva asi smažu pro jistotu, tak. To námořnictvo, ale ne, já prostě potřebuji ty Francouze, v tu chvíli dobijem Francouze, tak dobijem Brity úplně za pár dvě sekund, vole. Co letecky zvládáme? Nezvládáme. OK. Tak, Frantici, let's go! Au. Pronto, signore. Dobrá, takže vy guys teda můžete tady a můžete jít vpřed. To samé paragáni. Jo, ale já nemám samozřejmě převahu, že tady. Jasně, pasivní obrana, děkuji. Ne, dobře, pořád tady mám převahu. Mám nějaké fightery navíc, co bych mohl deploynout. Pojď, pušuj. Kurvy. Jak se tam do piče nespawnuly ty jednotky? Proč ty nejdeš? Proč ty nejdeš, ty vole, pušovat ty demente? To samé zde. Někam běžte tady. Co teda Paragoši? Ná, nemáme tady převahu, bohužel. Hlavně se mi to nevylodí tady u nás doma, vole. Tady nám to můžou zabrat. To je v pořádku, jo? OK, guys, tady teda čekejte. Proč ti spíčení paragáni, kurva, nechcou fungovat do kurev? Pičo, mají tady 12 letadel, vole. Hm.
Collaboration government, teoreticky jo, že? Tak, Zupa. Pojď. Tak, pojďme. Nemůžete mi říct, proč oni nepostupují ty vole nikam? Ty jsi co za armadu? Jo, tohle jste vy, OK. Budete mít velmi pomalý postup, guys. Tak. A pokud možno, jo, tak to vemte třeba tam, fajn, fajn. Obsaď ho! A uklíč ho! Tak, ty zůstaneš na místě. Fajn. Tak, pojďme tady se pokusit nějaké to obklíčení, OK, dobře, tady nahoře to nejde, ale tady nahoře neutočíme my. Utočí Němci, to je v pořádku asi. To je v pořádku. To v pořádku není, tak je tady tohle. Proč oni nechcou? Proč oni nechcou? Protože samozřejmě převaha. Tak jo, tak ale můžeme se tady pokusit aspoň teda. Jak je tady pozemní úspěchy, aspoň nějaké drobné. Ale víš, to spíš sem, jo. Dobře. OK, tady jsme to teda nějak porazili, takže tam se na to vyserte, guys, a pojďte se. Pronto, signore. OK, ty odpočívej. Continuate l'attacco. Preparatevi. Nejde. Pronto, signore. Nič tohle. Tak, továrny, takže více dělíček a více dělíček, ano, přesně tak. Přesně to potřebujeme. Ty chlapče, ty drže tady. Prosím tě, zůstaň tam, ty retardovaný kriple. Nebo postupuj. Tak, tady budeme schopni už teda ty tři divize ukončit. O! Oni skočili. Máme teda Paris. PSG teda máme, dobře. Máme PSG, to je fajn. To bylo taky dobře. Tam nedojdeš takhle, že ty bys musel jedině přes něho, OK. Tak, doktrína, tu máme nějakou drahou, ale. Tu máme nějakou dražší než obvykle. Dobře. Tak, tady teda nemůžeme nic, to je teda pro nás nejdůležitější ukazatel, to musíme nejvíce sledovat. Tak, o Etiopii jsme bohužel přišli. Ježíš, chudáci, tam je nějaké divize, no, bohužel, guys. Ale Rumunsko, můžeš mi pomoct, jasně. Tak, jsme Lyon? Ne, dobře, nes... Cože, já jsem... Jo, to jsou tady byly ty továrny, určitě, dobře. Tak, jdeme teda na ten průmysl. Ještě pokračujeme chvíličku. Tam jdeme Warbondy, určitě to chceme. A něco ještě... Aktuálně ne. Dobře. Fajn. Toulon a Marseille. Další zastávky. Tam na to trošičku zpomalím. Práci paragáni, vám vychcípali. Ale z nás se cení. Ještě neotočíš. A ty můžeš tež.
A ty tež. A ty útočil sem. Tak. Tak, tak, tak. Žádné vylodění u nás doma? Zatím ne, zatím je to dobrý. Pronto, signore. Pojď prosím tě, zkus to tady nějak rašnout, protože ty vole, to tady bude jinak na dlouho. Takže vlastně budeme muset vyřešit tu ruskou frontu, no? A jasně, vylepšený terén, schopnosti do terénu. OK guys, serem na to. Serem na to. Stop it. Everybody stop. Defense. To je škoda těch paragánů do prdele. Co tady? Budeme schopni? Ne, nebudem? Dobře, dobře. Mám tady trošku do lásté, dobře. Já mám úplně brutální border v těch linách, ty vole, s tom musím tady úplně celé předělat. Prostě půjdem přes naše území. Asi nebo zase zásoby, že na druhou stranu. Takhle. Tak hoši, ale vy už můžete se tady pustit pomočku do útoku. Jste mohli, ne? Už se tady pokusit pomočku. Zkusme tu Marsy teda. Moji vysněnou. Tak, doktrína, dobře. Děkuji. Papežství ještě zatím nemůžeme řešit. Jeden tady zůstane, zbytek tam půjde. Tak, se tady pokusí to zebrat zpět, což jim samozřejmě nevyjde. Máme tady 7 skurvených divizí. Jo, tady nás obklíčili takhle, OK. Neumírej, chlapče. Neumírej. Dodej se. Jo, dostaneme k němu zásoby. On to zvládne. On to zvládne. Musím mu věřit, stačí věřit. Paragáni. Fuck you. Tak. Tady máme teda novou armádu. No, novou armádu, nové dvě divize. A u nás doma zatím nikdo se nevylodil, to vidím velmi rád. Dobře, dobře. A dáme si tady třeba tebe. Proč všichni máte červenou barvu? Můžete mi to někdo vysvětlit? Nemůžete, protože víte hovno. Tak. Tak, tak, tak. No, Adolf tady prolomil pomaličku. Tak, ale co mi tady, tady nás je docela mnogo. Ale my se ještě regrupujeme, dobře, dobře. Jednotky teprve jedou. Jsi pod útokem, jo, prý. Tak je bodní. Tak, vrodění v Norsku, tak to se nás fakt netýká. Tak, dobře. Tak, kde můžete ukořit si další zemi? Tady. Tady můžeme. Tam je, jo, už tam jsou dvě tankové divize, no, ale tak samozřejmě, že víme všichni moc dobře, že francouzské tanky jsou stejně kvalitní jako francouzské auta. Pardon. Tak, letecky to vypadá jak? Úplně v píči, dobře. Možná vezmeme naše letadýlka. Tady relativně velké letiště. Tak to zkusíme vybojovat zde. Píš. Už jde plojnou něco, ale tady je 66 Gozer Fighterů, takže... Tak jo. Já mají převahu, já vím. Ale já doufám, že teda z Axis nás hlavně potáhne, co se týče letesa samozřejmě Adolfín. Ty vole, tady nás takhle tohle, jo? Tak to ne. A jo, to jsou britské tanky, tak to už je jiná povídačka. To už je jiná. Ale když je takhle bodem ze dvou stran. Tady na to. Peru a Ekvádor podepsali bílý mír, tak to se divím. Vzhledem k tomu, jak to tam Peru to tam likvidovalo. Ajajaj.
Ajajaj, další nepřítel. Hej Adolfe, do píči, vole, ty místo toho, abys dokončoval ty války, ty vole, tak prostě rozjíždíš nové bomby, kámo. Samozřejmě je to tvůj statement, jo, já tady nejsem o to, abych tě jako radil co s životem, jo, ale je to děs, kámo. Tak pojďme dáme pětku. To je škoda s těma paragánama do říti. Do říti. No ale v tu chvíli, jak to ukončíme zde, tak se to zlepší, určitě se to zlepší, jo. Takže pomalinku okusovat tu Francii, samozřejmě tady, kde nás ty území zajímají ze všeho nejvíc. Ne, prostě mě nepostřelíme, oni tam mají kurvy. Kurvy! Ale počkej, tady bychom mohli ukořistit území, ano. Ano, jedno územíčko, jedno skurvené hnusné územíčko, které nám vůbec nic nepřinese, ale my ho vezmeme. No samozřejmě ukořistíme. Národní zaměření, jedu něco do tohle, OK. Palivo, fajn. To nás trošičku boostne, úplně minimálně, ale trošičku. Další výzkum, fajn. MPky, prosím. MPky máme. Kdo zas ne, nechte mě už. Na vaše války seru. Čechoslováci, ukáž, jak se brání statečně. Bohužel mi nemá kdo přijde na pomoc a ještě Poláci bodnou dozad. A ještě Rumuni, že by bodli takhle taky dozad. Je dobře. Rumuni. Join board. Tak ale ani bož, no ať už kapituluje každou chvíli. Rusko už kapituluje každou chvílou. A tady, jako my nejsme schopni do píčí dvě tady francouzské divize prostě zničit, jo, hej. Folks, vole, taloši. Jasně, Bílý mír, OK. Ty sobě tady ještě nepadly, jo, OK. Tak, rumunská divize, dobře, pojď tady. Další vy nemusíte trénovat, protože od vás neočekávám žádné výkony. A teď oni spustili ofenzivu, no dobře. Dobře, tak budeme bránit. Budeme bránit a až si tyhle vyčerpat, tak na ně to utočíme. Vy jste pepegy, guys. Ty vole, vy jste PPGáčové, kde natačí 40 skurvených minut, asi dělaj srandu. To ne, tyjo, jsme nic nestihli. Pancerované vlaky. No dobrá. Tak jo lidi, vidíte to? Prostě Hearts of Iron, totální sračka, nehistorická, ale historická. Custom obtížnost, vidíme jak to dopadá. Tak lidi, pokud se nedokoukáš sem, tak díky moc. Doufám, že příští epizode se to trošičku blíže přiblížíme tomu papežovi. Ještě rychle kouknu, jestli náhodou nemůžeme. Tak jo, díky. A dejte like, odběr, napište komentář a tak dále. Čus!